druhý zápas po návratu, druhý gol pro tebe, tak jaký to je pro tebe návrat? Určitě, určitě super. Vlastně já jsem se viděl s klukama až na zápase v Porubě a už po prvních chvilkách v kabině jsem věděl, že kluci mě vzali hned zpátky, což mi strašně pomohlo, jako hlavně mentálně pro tu hlavu, že to je v klidu. A pomohli mi na ledě a dokázali jsme v té Porubě urvat 3 body a odvezli jsme si je. Teďka jste dokázali vyhrát na domácí půdě asi po půl měsíci, tak je to ještě umocněný tím, že dal si gól, navíc vítězství po takový době doma. Tak já jsem sledoval Litoměřice, i když jsem byl na Slovensku a viděl jsem, že se jim poslední dobou moc nedařilo. Jsem rád, že se povedlo po tom půl měsíci ty body tady urvat a nechat si je tady. Co říkáš na přivítání fanoušku, protože několikrát vyvolávalo tvoje jméno vlastně i nakonec přiděkovat? Jsem šťastný, jako tak já jsem tady, já neříkám, že jsem žádný odchovanec Litoměřic, ale jsem tady doma, mám to 15 minut domů a jsem rád, že mě ty lidi tady chtějí a mají mě rádi a já se jim to snažím aspoň výkonem na tom ledě vracet. Když se zaměříme na dnešní zápas, tak jak bys ho zhodnotil? Tak za mě určitě nepřijel poslední tým tabulky, o tom jsem přesvědčený. Šumperk hraje dobře, jsou důrazný, bruslej, dokázali nás přehrávat. A prostě, ne, těžko říct, tam hrozně pomohlo to, že Prochy už, já nevím, v prvním nebo druhém střídání dal góla, což nás trošku uklidnilo na těch 1-0. A pak jsme přežili tu první třetinu, ve druhé třetině nám to tam spadly ty 2 góly a pak už to bylo na nás to udržet. Dneska vlastně to bylo v rámci projektu O kapku lepší hokej, zápas byl charitativní, měli jste speciálně tkaničky, omutaný hokejky, tak jak máš ty rád tyhle ty akce? Určitě, jako když je to pro dobrou věc, tak si myslím, že čím víc lidí je do toho zapojených, ať už sportovně, mezi na sportovních akcí nebo i mimo sport, tak je to dobrá věc a pokud to pomůže někomu, tak jedině dobře. Jsi vlastně vrátil ze slovenské extraligy, tak jak bys porovnal to prostředí tam tady? Tak já bych řekl, že ty hokeje jsou dost podobný, dost se bruslí. Ve slovenské extralize není tolik ta hra organizovaná, je to hodně obruslení o tom využívat těch situací na tom ledě, ale já za tu zkušenost jsem rád. Tak dopadlo to, jak to dopadlo, bohužel přišel trenér, který už mě jednou vyhodil, takže jsem to tak trošku čekal, že se tady to stane, ale jinak ostatní lidi kolem hokeje vnitře jsou super, od fanoušků, povedení, kluky v kabině jsou super, ale prostě trenér je trenér a ten dává hráče na led, ale jakmile nastala ta situace, že budu odcházet, tak jsem volal hned panu Přerostovi, jestli by mě chtěl a ten řekl, že jo, tak jsme se jenom domluvili s vedením a během 2 dnů jsem byl tady. Čeká vás teďka reprezentační pauza, tak bereš to tak, že si budeš moct oživit starý návyky se spoluhráči? Určitě, hlavně si myslím, že to pomůže při těch přesilovkách, s kterýma momentálně nejsme spokojení, nebo já osobně, za ty 2 zápasy v Porubě to bylo úplně šílený, co se týče té naší přesilovkové liney. Dneska si myslím, že trošku lepší, ale na to se nehraje. Hokej se hraje na góly a ty jsme v přesilovkách dneska nedali, ani v Porubě, takže určitě na to musíme pracovat a vylepšit do vyřazovací části.